shodou okolností pak další jednání měli kolegové z Olomouckého kraje, takže i my dneska při našich rozhovorech před touto tiskovou konferencí jsme si naše stanoviska a poznatky vyměnili a vlastně doplnili. Co se týká vlastního provozu mezi Jeseníkem, potažmo Mikulovici a samozřejmě Jindřichovem a dále na Krnov, tak všichni víme, že ten vlastní provoz vychází podle smlouvy mezi Polskem a tehdejším Československem uzavřené v roce 1948. To, že je to tento ročník, víme všichni, nebo každopádně můžeme předjímat, že ta smlouva je prakticky ve všem překonaná, je potřeba ji nějakým způsobem řešit, je potřeba tam vyřešit i jednak novou situaci dneska v České republice, protože tehdy se řešila doprava přes státní hranici, byl zakázán pohyb osob v hlucholazích a tak dále. Polskými partnery na ministerské úrovni. Já jsem hrozně rád, že zaznělo to, že i záměrem ministerstva je, aby České dráhy vystupovaly v jednáních s kraji, tak aby doprava byla zachována. Mí kolegové to zde potvrdili, s Olomouckým krajem jednáme permanentně, stejně tak jednáme s Moravskoslezským krajem. Na letošní rok smlouva o průvozu Polskou republikou, říkám, je verifikována, potvrzena a tudíž do poloviny prosince nehrozí žádná redukce vlaků. Co se týká na příští jízdní řád, tak oba kraje dopravu zatím u Českých drah poptávají. Zazněly tady garance, že tomu tak bude i nadále. My ten jízdní řád připravujeme ve spolupráci se Správou železniční dopravní cesty a to důležité, co tady řekli kolegové, chystají se jednání nebo vstupujeme do jednání spolu.